To je málo, to je, vole. Vidíš, Maria, vole, to je. Dobrý, nafukuj. Další atmosféry. Tak víš, jak ty potřeba, aby se to pořádně usadilo. Až pojedou Slováci, vole, patranské domy. Pane, čo to robíte? No já není muž. Je dobrý, bro, že to nafoukni na fest. Dvě atmosféry na zájem. Ty věc nemůže to rychle. Joro, Joro, 0,8 maximálně. Kluci, nech se teď už dom, až po zajetí můžeš na jednu atmosféru. Špiče. No nic, asi pojedem. No, tak to máš málo, vole. Cigárko. Pauza. Skoty.